Mé jméno je Pavel Bory a v tomto podcastu se seznámíte s třídními metodami a proměnnými. Cílem tohoto podcastu je nejdříve stručně vysvětlit význam objektu self, který budeme pro další výklad potřebovat. Poté se dozvíte, co je to třídní metoda a proměnná a čím se tyto liší od instančních metod a proměnných. Celý výklad bude ilustrován na jednom programu, který budeme postupně rozvíjet. Spustíme si nyní RubyMine a pustíme se do programování. Začněme vysvětlením významu objektu self. Ze dřívějška víme, že vytvoříme-li objekt jako instanci nějaké třídy, uložíme si jej do proměnné, jako zde například osoba, pak chceme-li na něm vyvolat metodu, použijeme zápis název proměnné tečka název metody. Existují ovšem situace, kdy se přímo v implementaci metody nějaké třídy potřebujeme odkázat na onen objekt, na kterém byla metoda vyvolána. Pro tuto referenci můžeme využít právě speciálního objektu nazvaného self. Praktická potřeba tohoto ukazatele sama na sebe je v Ruby o něco nižší než u některých jiných jazyků. Přesto je dobré o něm vědět. Demonstrujme si použití na následujícím příkladu. Mějme třídu osoba, která bude mít dva atributy, jméno a příjmení. Představme si navíc, že při jejich modifikaci budeme chtít provést nějakou dodatečnou akci. Například zápis do auditního logu. My zde provedeme ale pouze výpis do konzole. Nebudeme tedy moci využít přímo metod vygenerovaných pomocí editor v writeru, budeme si metody měnící atributy muset implementovat sami. Nakonec ještě předpokládejme, že budeme chtít mít metodu nastavit celé jméno, která dostane celé jméno ve tvaru jméno, mezera příjmení a bude mít za úkol patřičně nastavit oba dva atributy jméno a příjmení. V kódu musíme volání metod jméno rovná se a příjmení rovná se uvést objektem, na kterém mají být zavolány. V našem případě právě ono self. Pokud bychom to neudělali, samotný zápis jméno rovná se split hranatá závorka 0 by pouze vytvořil lokální proměnnou jméno, do které by křestní jméno bylo přiřazeno, ovšem s touto proměnou se už dále nikde nepracuje, takže by toto nemělo žádný reálný efekt. Zkusme si nyní tento program spustit s tím, že vidíme, že tady voláme tu metodu nastavit celé jméno a pak tady vypisujeme informace o objektu osoba. A ve výpisu vidíme, že se skutečně jméno Jan příjmení Novák správně přiřadili do proměnných jméno a příjmení. Nyní se pojďme pustit do seznámení s tím, co jsou to třídní metody a proměnné. Všechny metody a instanční proměnné, které jsme zatím definovali, vždy dodržovaly následující princip. Definice metody nebo proměnné je umístěna v příslušné třídě, ale skutečně použít metodu nebo proměnou je možné až po vytvoření instance třídy. Vidíme zde, čili vytvořili jsme instanci třídy osoba a na ní jsme volali metodu nastavit celé jméno. Na rozdíl od těchto instančních metod a proměnných se definují a používají tzv. Třídní proměnné a metody, jak jejich název sám napovídá, přímo na třídě. V některých jiných programovacích jazycích se můžete setkat s tím, že se jim neříká třídní, ale tzv. Statické metody a statické proměnné. Pojďme nyní naimplementovat naši první třídní metodu. Třídní metoda se definuje na rozdíl od instanční metody tak, že před její název musíme napsat self. Napišme tedy naši první třídní metodu, čili def self. A nazvíme ji například na první třídní metoda, která zatím bude dělat pouze to, že na konzoli vypíše pozdrav z naší první třídní metody. A pokud budeme chtít tuto metodu zavolat, pak ji budeme volat na třídě osoba. Všimněte si rozdílu, že zde píšeme osoba s velkým O, protože jde o název třídy, kdežto naše proměna obsahující instanci osoby je zde s malým O. Tak, zkusme program spustit. A vidíme na konzoli, že se nám správně vypsal pozdrav z naší první třídní metody.
Nyní se naučíme pracovat s třídními proměnnými. Třídní proměnná slouží pro uložení dat, která budou následně přístupná uvnitř třídních i instančních metod. Třídní proměnné se deklarují tak, že se před jejich jméno umístí dva znaky zavináč. Tím se třídní proměnné syntakticky odlišují od instanční, které mají pouze jeden znak zavináče. Třídní proměnné se inicializují přímo v těle třídy. Konstruktor slouží pouze k inicializaci jednotlivých instancí. Definujeme si nyní třídní proměnnou nazvanou čítač, která bude sloužit pro uchování počtu celkem vytvořených instancí třídy osoba. Čili v těle třídy definujeme třídní proměnnou čítač, kterou uvedeme dvěma zavináči a inicializujeme zde na nulu. Proměnná čítač je teď přístupná ve všech metodách, ať už jsou třídní nebo instanční. Naproti tomu instanční proměnná, například jméno, není přístupná v metodě první třídní metoda, protože tato metoda patří přímo třídě osoba a není vázána s žádnou její konkrétní instancí. Upravme nyní program tak, že budeme při každém vytvoření instance třídy osoba zvyšovat náš čítač o jedničku a zároveň si doplníme výpis této proměnné do naší třídní metody. Tedy ve chvíli, kdy je vytvořena nová instance osoby, což zachytíme v konstruktoru, zvýšíme čítač o jedničku. Zároveň si do naší třídní metody doplníme výpis hodnoty našeho čítače. Dále si vytvoříme ještě jednu instanci třídy osoba a očekávejme, že hodnota tohoto čítače by po provedení programu měla být 2. Čili vytvoříme si ještě jednu instanci osoby, třeba Jan Procházka, a spustíme program. Tak a vidíme, že čítač je správně 2. Pojďme nyní vyřešit ještě jeden úkol, při kterém se vrátíme k objektu self, jehož význam jsme si na začátku vysvětlili. Řekněme, že budeme chtít, abychom měli uloženy v proměnné všechny kdy vytvořené instance třídy osoba. Toto můžeme vyřešit tak, že budeme mít opět třídní proměnnou, do které vždy uložíme vytvořenou instanci třídy osoba. Právě objekt self je nyní nezbytný, protože potřebujeme v konstruktoru vzít vytvořený objekt a ten si uložit. Doplňme si tedy třídní proměnnou, nazveme ji třeba osoby, a ta bude typu obyčejné pole, přičemž v konstruktoru, tedy když dochází k vytvoření nové instance ze třídy osoba, si do této proměnné osoby vytvořme právě vytvořenou instanci, ke kterému se právě dostaneme pomocí self. Ještě si doplníme výpis tohoto pole do naší třídní metody. Zkrátka na konzoli vypišme obsah pole osoby. Tak a zkusme spustit program. Na konzoli vidíme, že správně byl vypsán obsah tohoto pole. Tak a jsme u konce. Naučili jsme se, k čemu slouží speciální objekt self a jak fungují třídní proměnné a metody. Děkuji vám za pozornost.